Dobře, ale v tom případě vytváříte precedens, že vlastně kdokoliv podporoval jakýkoliv režim, který se nebude líbit Evropské unii, tak ho budete sankcionovat jako po celém světě. To snad nemyslíte vážně. Tohle otázkou mi říkáte ano nebo ne na tu moji otázku, jestli to tak má být. Ne, říkám, že tohle není jednoznačná záležitost. Říkám, že to musí rozhodnout soud na základě nějakého procesu důkazového řízení. Ale nemůžeme to považovat za kolektivní vinu. To prostě takhle jako nejde. Ano, a pakliže soud řekne, ano, ty jsi podporoval Putinův režim, byl ti zabaven majetek, může ti být zabaven a bude použit a tak dále. Tohle je cesta, kterou byste podporovali. Ale v tom případě já se jenom ptám, pane poslanče, můžete mi prosím říct, ano, toto podporujeme, ne, toto nepodporujeme, protože... Pane Takáči, vy mě tlačíte někam, kde... To není spravedlnost, protože můžete za podporovatele Putinova režimu považovat i řidiče tramvaje v Moskvě. To prostě jako takhle nejde. Uvědomte si, co říkáte, proboha. A když to řekl, já nic neříkám, já se vás ptám, když vy jste říkal, to musí rozhodnout soud. Když soud řekne, že řidič tramvaje v Moskvě je podporovatel Putinova režimu, tak mu může být zabaven majetek. Na to se ptám, já se vás ptám jenom na váš názor. Ten soud v první řadě teda musí ale říct, že podporovat Putina, co to znamená, nebo podporovat Putinův režim, abych vás citoval správně, co to znamená, jak to definujou a kdo se toho dopustil. A musí to popsat, že jo, samozřejmě. No a když to popíše, a udělá to tak... No pak je samozřejmě otázka další, jakým způsobem vlastně to budou definovat, podporu režimu. Jako kdo ho podporuje? Ten, kdo platí daně v Rusku? No to já nevím. Vy říkáte, že to musí rozhodnout soud. A já se jenom ptám, když to ten soud řekne tak, no dobře, tak konkrétní odpověď od vás neuslyším. Rozumím tomu správně. Ne, neuslyšíte, protože to je otázka, na kterou se nedá spravedlivě a zodpovědně odpovědět. Musíte napřed vědět, co je zločin, proč je to zločin, a pak to můžete odsoudit. A musí to rozhodnout soud, ne vy nebo já. No, ano, ano, a když to ten soud rozhodne, ale to se točíme v kruhu, pane poslanče, na to jsem se ptal mnohonásobně krát. Poslední věc, ministerstvo zahraničních věcí chce navrhnout vládě, aby zřídila post vládního zmocněnce pro rekonstrukci Ukrajiny. Takový post byste podporoval? Tak já si myslím, že rekonstrukci Ukrajiny by si měli řídit sami Ukrajinci, že to vědějí líp určitě. A samozřejmě jako z naší strany pomoc humanitární, zdravotní určitě bude poskytnutá i bez vládního zmocněnce. A jako v momentě zřizovat zmocněnce po té, co si odhlasovala vláda neomezený počet politických náměstků a další trafiky, tak já si myslím, že to je veliký luxus, že na to nemáme. Pane poslanče, děkuju za rozhovor. Naschledanou. Já děkuji za pozvání a přeji příjemné odpoledne. Dneškem začíná platit